OK. Čus IGTV, čus YouTube, čus internete. Mám tady dneska téma na přání. A zase do toho chci jenom skočit, protože mě to začalo bavit. Fakt jenom prostě mít větu nebo mít slovo a další den o tom kecat. Prostě v tu chvíli, kdy zapnu kameru, tak si jenom připomenu to slovo, nepřemýšlím nad tím a prostě jako jet improvizaci. Tohle téma mi teď pod IGTV videem nadhodil David. Nevím, jestli je to vole reálný man nebo ne, ale myslím si, že to tak bylo. David, jaký mám pocit? A říkal, že by ho zajímal můj názor na dnešní generaci. Můj názor na dnešní generaci je úplně stejný jako na všechny generace. Nemyslím si, že se něco změnilo, nemyslím si, že se něco mění. Myslím si, že to zůstává stejně, jenom ty lidi vnímáme jinak a díky tomu, že máme teď internet, začali úplně znova. Proč si lidi myslí, že je ta generace zkažená? Za prvý je to paradox díky tomu, že to říkají lidi, kteří vychovali tu generaci. To za prvý. Druhá věc je především o tom, že je to problém s perspektivou, protože já naprosto chápu, že třeba 40letý, 50letý týpek prostě nemůže chápat mě. Nebo nemůže prostě se vcítit úplně do toho, jak teďko funguje tenhle svět a jak já prostě jsem vyrůstal a nevyrůstal, v tom neměl stejné možnosti a takhle. Proto to vidíme zase úplně jinak a připadá nám to, že je to třeba lehčí, nebo jim přijde, že je to třeba lehčí, ale zase nevidí ty nevýhody, které jsou v tomhletom. A nezdá se mi, že se to prostě mění. Zdá se mi, že jenom se mění ten kontext toho, v čem vyrůstáme, nebo prostě to zázemí. Protože prostě před 40 lety neměli mobil, neměli počítač, neměli nic, ale zase přesně o lidech si nic nevěděl, víš co? Nebo jako prostě, co ti řekli, tak to si věděl. Měl si jeden televizní nebo dva, tři televizní programy, víš co, kde prostě ti říkali to, co chtěli. Měl si noviny, měl si tohle, to, co jsi slyšel, tak prostě to bylo jediné, co jsi měl. Teďko máme možnost toho prostě všechno vygooglovat. Když nejsi línej, tak můžeš vidět všechno. A stejně tak jako předtím, ta lenost vítězí prostě. Je vidět, že ta generace je prostě rozdělená úplně stejně jako všechny generace na lidi, kteří chtějí a kteří nechtějí. Na lidi, kteří jsou prostě nějak tak jako se snaží něco udělat, nebo snaží se třeba učit, snaží se prostě něco nějak jako empatizovat s lidmi, snaží se nebýt čuráci, snaží se prostě tak nějak žít v tom společném, víš co? A pak na lidi, kterým je to jedno, nebo kteří prostě třeba se ani úplně tak nesnaží. A zase samozřejmě je lehčí charakterizovat tuhle tu generaci nebo celkovou nějakou skupinu podle těch horších lidí. Stejně tak proto funguje to, že prostě každý terorista je muslim, nebo ne, že každý terorista je muslim, ale každý muslim je terorista. To je prostě taková dementní věc, kterou jsme si nastavili, to je prostě zase jenom perspektiva. A přijde mi, že až moc říkáme, tahle generace je blbá, nebo tahle generace byla lepší, nebo tady to bylo lepší. Vždycky to je stejný. A hlavně, když je ti teďko 40, tak jako proč haníš tuhle tu generaci, když jako každý z nás používá stejně Facebook, každý z nás stejně využívá ten mobil, každý z nás využívá ty možnosti té doby a milujeme je, ale nadáváme na ně, aby jsme se jako cítili, že předtím bylo líp, nebo já to nechápu tohle úplně. Nechápu to, když to říkají starší lidi, protože tam je ta odpověď docela jednoduchá. Bylo to lepší, když jste byli mladí, protože jste byli mladí, když to tak řeknu. Jako. Protože prostě nebyly starosti, nebylo prostě tolik, co řešit. A pak většina lidí se zase udělá prostě třeba dítě ve 25, nebo prostě má rodinu a tohleto. A ve 35 není úplně šťastná, protože nečekala, že prostě je to 10 let, víš, co s tím člověkem seš, nebo prostě na všechno si zvykneš a pak začínáš se koukat, co kde chybí, nebo co si nestihnul, co prostě tak nějaký jako třeba novýho, nebo takhle a některé věci nechápeš, ale dáváš na ně a pak prostě se ti zdá, tato generace tohle nechápu prostě tohle, v tomhle jsem nevyrůstal, je to na prd, to se mi nelíbí, co neznám, to prostě je na hovno. A tak se mi zdá, že prostě funguje hrozně moc lidí, jakože názorově. Si říkáme, neházíte to všechny do jednoho pytle, ale tak nějak to děláme. Jasně, ty stereotypy jsou prostě stereotypy od toho, že si nefunguje, že jsou pravdivý, ale vždycky je to tak, že když se s jedním one on one prostě s někým, tak většinou si s ním dokáže pokecat a ten člověk dokáže jako tak nějak normálně reagovat. Ale můj názor na tuhle generaci, abych se k tomu dostal. Můj názor na tuhle generaci, nejsem si úplně jistý, jakou generaci, jestli to má být moje nebo jako mladší, ale vemu to tak nějak jako milenálové, nebo jak se tomu říká, prostě ty lidi, na který dáváme nejvíc, ty mladí, ale kteří si ničeho nevážejí, všechno prostě mají pořád mobil v ruce, natáčí blbý tanečky a chápete, prostě tohle, o tom budu mluvit. Jaký je můj názor na to? Myslím si, že je to úplně stejné, jako to bylo vždycky, jenom je prostě ta platforma nebo ten zdroj toho, jak kterým to přijímáme, je prostě jiný. A jak je toho moc a jak je to hrozně všude vidět, tak prostě nám přijde, že je to prostě přehnaný. Nebo nám přijde, že tohle to fakt není už ani možný, ne? Prostě už to přehnali. My, když jsme byli mladí, tak jsme si šli hrát na hřiště a tohle, ano, šli jste si hrát na hřiště, ale jenom proto, že nebyly ty možnosti. Kdyby ty možnosti byly, tak uděláte úplně to samý. Jako, já nevím, co by na té generaci bylo špatně. Já upřímně nevidím, co je na tom špatně.
Spousta lidí třeba říká, že se řeší prostě až moc mentální potíže nebo takhle jistě psychické prostě problémy. A že je to přesně jako, že je jako obrečená jako doba. Ale zase na druhou stranu si říkám, když bylo předtím to dítě šikanovaný, tak bylo fakt šikanovaný jenom ve škole. A teď je prostě může být šikanovaný kdekoliv, kdykoliv. A jasně, že to může vypnout to tak, ale tak trošku tomu neutečeš, když prostě chceš jako fungovat v reálném světě. A myslím si, že to vždycky tak hlavně bylo i tyhle ty psychické poruchy a takhle, no, jsme to prostě brali jako na lehčí váhu. Ale nevím, přijde mi tahle generace mi nepřijde špatná. Myslím si, že se žijeme jako dost možná i v nejlepší generaci. Jsou prostě věci, které jsou na nejlepším levelu, který kdy byl, jako žijeme prostě v nejlepší éře, která kdy byla. A máme všechno, co chcem. Prakticky, když si něco objednám, tak to tady bude do 2 hodin. A já za to zaplatím jako směšnou částku v porovnání s tím, jak by jako reagoval člověk třeba před 100 lety, kdybys mu řekl, hele, tohle to bude možný, víš co, tak to si nebude moc dovolit. Nebudeš, je to 150 korun, prostě jenom si připadíš 50 korun za to, že ti to doveze. A stejně tak já nevím, rasismus třeba, jako myslím si, že žijeme v nejlepší zase době na to, že jsme taky tolerantní. I ohledně prostě gender fluid, ohledně věcí, který, že se prostě chováme k sobě tak nějak líp. Myslím si, že prostě tato generace je úplně stejná, jaký byly všechny předtím. Jenom díky tomu, že máme tu možnost ukázat každou svou myšlenku, každý prostě svůj jako nápad, cokoliv, všechno. A jak jsme propojení a všechno je prostě na internetu, všechno je online a všechno o sobě víme, tak se to zdá, že je to jako ujetější nebo víc přehnaný nebo takhle, ale předtím jste to prostě jenom nevěděli. Předtím jste jenom nevěděli, kdo je čurák, nebo nevěděli jste, že vám lže, nebo nevěděli jste, že prostě rád čuchá nohy, víš co, nebo nevěděli jste, že prostě tohle se mu líbí, nebo nevěděli jste, že tato skupina existuje a proto jste se do ní nepřidali, nebo proto jste mi říkali, že takhle jaký funguje, nebo že máte tohle to rádi. Ale teďko, jak prostě fakt můžu říct cokoliv, můžu říct, já rád pletu svetry, víš co, s ananasem prostě, ale chci, aby ten ananas vypadal růžově, tak najdu člověka, který prostě bude chtít dělat taky. Protože předtím jsme prostě, co jsi slyšel v těch 3-4 televizních programech nebo televizních stanicích, to bylo všechno. A v ostatní prostě si mohl přijít v novinách, ale to bylo to samý, že? A pak si o tom mohli debatovat s kamarádama, ale to bylo tak nějak všechno. A teďko ty možnosti, které máme, prostě musí tak nějak jako zároveň nést negativa, když to tady řeknu, v podobě toho, že každý má názor fakt. A proto se zdá, že tato generace. A ono to není jenom tato generace, když si koukneš na lidi, kteří píšou komentáře, kteří jsou fakt jakože některý by řekl i maniaci nebo prostě hovada, nebo prostě fakt nechápe, že takhle může člověk přemýšlet. Tak jim není 20, není jim 15, není jim 14, to prostě 45-letý lidi, víš co, kteří sedí doma a kteří napíšou nějaký komentář, protože tenhle ten politik se jim nelíbí, co řekl. A je to prostě taky rasistický, xenofobní, víš co, je to všechno možný dohromady splácený. Ale to se neřeší, protože lehčí je nadávat na tu generaci, kterou nejsme. Já už to vidím u svých vrstevníků, 25-letých lidí, kteří nadávají na lidi, kterým je 20, víš co, mi to přijde hrozně ujetý. Protože já si sám pamatuju, jaký jsem byl hovadový 20, 18, 15, víš co, a kdybych měl možnost toho mít i blbej Tinder prostě v 16, jako sorry, co to musí být pro kluka, mít Tinder v 16 a pro holku? To tě změní, víš co? To tě změní prostě. Když máš ty možnosti, tak prostě se to ukáže. Jenom díky tomu, že máme možnosti, jak se ukazuje, jaký opravdu jsme. Nemyslím si, že ta generace je zkažená, myslím si, je možná zkažená tímhletím lehce, ale zároveň to přesně musíš prostě brát v potaz, že tam je ta odměna toho, že si ve 2 ráno můžeš objednat pizzu, víš co, bude tady do 40 minut. Jakože stejně tak, jako když jedeš v autě a přiš, prostě nemusíš chodit, jedeš prostě někam rychleji, zostaneš se, tak musíš brát potaz, že občas budeš v koloně. Nebo že můžeš prostě ti začít blikat, víš co, musíš na technickou, já nevím. Si všechno má svoje pro a proti a vždycky to tak bylo, jenom teďko, jak je všechno vidět a všichni o sobě všechno víme, tak to vypadá, že je to hrozně ujetý. Ale nedával bych na generaci, určitě ne. Není to generační problém, je to prostě jenom zase o tom, že lidi jsou hodně líní a nechtějí dělat věci navíc. Vidíš to u všech, v každé generaci najdeš nějaký lidi, kteří prostě za to stojí, nebo kteří prostě jako za kterými si stoupnou, za kterými řekl, tahle generace nestala za hovno. Jenom je musíš jako chtít hledat. No. To je můj názor na dnešní generaci. Nemyslím si, že je špatná, myslím si, že je stejná jako ostatní, jenom prostě víme fakt víc věcí, protože všechno je online a všechno se můžeme googlnout, a když si něco řek. A není to pravda, tak to většinou lidi můžou na to přijít. A proto vypadá, že jsme větší čuráci než vy předtím. Ale když jste si vy předtím na večeři řekli, víš co, že se máte skvěle a že manželství je dobrý, ale doma si máte ženskou, tak to nikdo nevěděl. Viděla to jenom ta ženská. A ty. No, takže tak.